Zdravím vás, přátelé. Dnes si uděláme výměnu H4 žárovky, to je tamta, na voze Dacia Logi z roku 2014. Takže samozřejmě si otevřeme kapotu a podíváme se tady na to. Tak, jak vidíte, tady je takový gumový kryt. A v tom gumovém krytu je konektor, tady toho světla. Ten konektor si jednoduše vytáhneme, je tam takhle nasunutý a gumovou krytku sundáme. Tak. Nyní už vidíte samotnou žárovku, kterou zajišťuje pojišťovací plíšek. Ten si odcvakneme a žárovku vytáhneme. Odjištění toho jistícího plechu probíhá následovně. A doufám, že to uvidíte. Já tam trošku zrcadlově. Jenom potlačíte prstem tady do té páčky a vlastně ji vyháknete z toho zajištění bočního. Tak vidíte, takhle je zajištěná. Takže to drhnu, tak a je to odjištěný. Teď si to dáte dolů a žárovku vyjmete. Tak, ještě poznamenám, ta žárovka tam patří takhle, jedním výřezem nahoru, dvěma dolů, konektorem jedním nahoru, dvěma do boku, přesně tak. Když tam budete vkládat, vkládejte ji za tuto část, nechytejte na tohle skleněný, já na to chytám, protože to je ta stará, padná. Tak, až si vyměníte žárovku, zajistíte si novou. Tak, tímto způsobem si tam ještě vložíme ten gumový kryt, aby nám lezly takto ty konektory. Teď už úplně jednoduše, já doufám, že se mi to podaří. Tak, nacvakneme hlavní konektor. Tak, a jsme tam. Tak, je to zajištěný, je to zaizolovaný, všecko vložený. Jdem to vyzkoušet.